Tak ahoj lidi, já bych vám chtěl svoje dnešní videa, tady jsme tady mám video na součinový tvar, zejména na rovnice součinovém tvaru, protože na nerovnice součinovém tvaru bude další video. Tady v dnešním videu si ukážeme, co to je, jak nepostupovat, jak postupovat vlastně nějaký věci ohledně toho. Takže z dnešního videa, co si musím nutně odníst? Pravidlo číslo 1. Nikdy neroznásobovat. Píšu to schválně kapslokem, nebo jak se mu říká. Protože je to tak důležitý, že když to vlastně udělám, když roznásobím součinový tvar, tak mám se slušnou šancí si úplně uzavřu cestu k řešení toho příkladu. Druhý věc, jak to vlastně vypadá. Pojďme si to ukázat. Ty rovnice součinného tvaru jste už možná viděli a může vypadat například takhle. X plus 2, x minus 3 je rovno 0. Já to napíšu vejš, jak je to lepší. X plus 2, x minus 3 je 0. Takže, kdy se součin rovná 0? To si musíme nejdřív ujasnit. Mějme součin, zjednodušme to, nebudeme tam mít žádný x něco, fuj. Zjednodušíme si to například a krát b se rovná 0. Kdy je součin dvou čísel 0? No, mějme ještě takovýhle výraz, to by možná být názornější. Jo, tady je krát všude a to se nemusí psát. Tak stačí, i kdyby všechny, krom třeba až na to ičko, byly miliardy, obrovský čísla, a to ičko bylo 0, tak to vyhltí všechno tohle, protože je 0 krát cokoliv je 0. Takže kdy je součin a krát b dvou čísel 0? No když a se rovná 0 nebo b se rovná 0. Spojka nebo je nevylučující a v tom a říká nám vlastně, že když a je 0, tak b může být libovolné číslo. Jo? Takže v našem případě nám to říká, tohle to bude ačko, tohle bude bčko. Případ pro první kořen, ta rovnice bude mít zjevně dvě řešení, protože tam jsou dvě čísla. Případ pro první kořen. Ukážeme si nejdřív správnou metodu a pak špatnou metodu. X1 plus 2 je 0. Odečtu dvojku, x1 je minus 2 a mám řešeníčko. Jo, jedno. Případ druhý, x mín x2 minus 3 je 0, přištu trojku, x2 je 3 a mám řešení. Hotovo. Jednoduše rychle. Jak vypadá špatná cesta? No špatná cesta je porušení kroku číslo 1. V tomhle případě budu ještě mít šanci si chybu uvědomit a napravit ji. Tak pojďme si to dělat špatně. X plus 2, x minus 3 je 0. Teď nechci demonstrovat, jak se to dělá, teď demonstruji, jak se to nejelá, protože si ukážeme, o kolik je to složitější, a že o hodně. Takže roznásobíme x na druhou plus 2x minus 3x minus 6 je 0, x na druhou minus x minus 6 je 0. A, B, C koeficienty máme, vidíme je. X1, 2 se rovná minus B plus minus O odmocí nás B na druhou minus 4AC. Lomeno 2A, známý vzorec, všichni musíme umět. I o půlnoci, kdyby za vám přišel, jo, kdyby vás, tak musíte umět. Takže minus, minus 1 je 1, to budu psát rychleně, protože to stejně ukázka špatného postupu. B na druhou, tam můžu dosadit taky klidně jedničku, protože u druhý mocniny je jedno, jestli dosazuju klavný nebo záporný číslo. 4, Ačko je 1, takže ho nepíšu, krát minus 6, lomeno 2, 2A, což je 2 krát 1, jo? Což je 1 plus minus hodnocí na 25, lomeno 2, což je 1 plus minus 5, že to je hnusná jednička, lomeno 2, z čehož vyplývá případ první, což je 6, případ druhý. Řešení jsem taky dostal. Úplně, když to není 6, fuj. 3. Řešení jsem taky dostal, dokonce úplně stejný, ale pojďme se na to podívat.
Porovnejme si, co je jednodušší. Tady jsem musel psát vzorec, riskoval jsem chybu při roznásobování, anže ten risk vlastně jde seknu při opisování koeficientu nebo při nějakém dalším výpočtu. To jsou celkově 4 možnosti se seknout. Tady nemám možnost v podstatě žádnou, protože tady řeším 2 úplně triviální lineární rovnice. Jo. Jo, takže jsem by překočil vás. Takže já si myslím, že je úplně jasný, co vy už po tomhle videu zvolíte a doufám, že kdo se na tohle video podíval, už nikdy nebude roznásobovat, protože to je cesta do pekel. Ukažme si horší případ, kdy ta rovnice už nebude kvadratická, ale bude trochu horší. To nemůžu smazat. Můžeme si mohl nechat jenom ten roznásobený tvar, jak vypadá, jo? A přidejme si tam nějaký další řešení. Takže 2 řešení máme, na tom se vůbec nic nemění. Vyřeším pro x3. Přičtu jedničku, x3 je 1. Hotovo. Tak o 10 sekund delší než tohle. A teď si pojďme ukázat, jak to vypadá, když to tulpas roznásobí nějaký. Takže tohle, co máme popsaný. Tak pojďme to roznásobit, což je samou sobě dost nebezpečný, to už je docela složitý výraz. x³ minus x² minus 6x, a teď tady opíšu celý to dvakrát s opačným znamínkem, a teď násobím tou minus jedničku. Minus x² plus x plus 6 je 0. A pojďme to ukázat. Pojďme to teda dopočítat. x² minus x² je minus 2x². 6x, teda minus 6x plus x je minus 5x plus 6 je 0. Tak a tyhle rovnici se říká kubická rovnice, její vlastností je to, že obsahuje x³, tomu se říká kubický člen, jo, tomuhle. A její vlastností pro nás, jako pro běžné studenty prvního ročníku, nebo se na to dívám, bo dokonce na základkách, je běžnou vlastností této funkce, důležitou pro nás, nebo této rovnice, je taková, že pokud je tady to plus 6, pokud je tady absolutní člen nějaký, tak ji umíme řešit jen velmi obtížně. Velice těžko to je, trvá to dlouho a v podstatě běžné metody řešení kubické rovnice jsou úplně stejné jako tohle. Hádáme kořen. Jo, tohle co by vzniklo, tak na tento tvar by se to mohli upravit, že jsme uhádli aspoň jeden kořen. Te hádáním kořene se dá snížit stupeň rovnice o 1. Což by nám stačilo, protože už bychom pak dostali toto, což, nebo i nějaký jiný tvar, ale už bychom se kvadratickou rovnici a tu vyřešíme. Takže, co z toho plyne? Tohle, co když udělám, tak jsem ztratil 5 minut času, třeba pokud jsem pomalejší, a už to nikdy nedám dokupy. Jo? Takže opravdu pravidlo číslo 1, nikdy neroznásobovat. Pravidlo číslo 2, já ten příklad smažu už, který jsme si vyřešili, protože je zřejmé, jak to vypadá. Je vždycky, je to součin závorek, rovná se 0, tak každá ta závorka musí jít 0. Jo? Když tý závorce je složitější výraz, když tady je nějaký složitější, třeba kvadratický, tak musím rozložit. A okamžitě vidím. x1 2, x2 je 3, x3 je minus 4. Hotovo. Rovnice řádu 3 za pár sekund, protože tohle, ten součinový tvar, to je řešení na zlatém podnose, když to řeknu. Jo? Můžeme okamžitě jim řešit vlastně jakýkoliv rovnice zadaný, polynomiální. Takže druhou věcí, co bys dnešního videa pamatoval, a krát b se rovná 0 právě tehdy, jo, použiju výrokovou logiku, nemám to upřímně rád, u závorku výrazy, mám to zase mám rád, když a se rovná 0 nebo b se rovná 0. A ještě u závorku, sice to je hnusný a nepřehledný, ale aspoň je vidět, co s čím spojuju těma spojkama. Jo, tohle je ekvivalence, má to, tohle právě tehdy, když tohle. Tohle, a krát b je 0, právě tehdy, když a je 0 nebo b je 0. V je nebo to takový ten Včko je, nebo já si to pamatuju V jako výběr, nebo, jo? Tady tohle je druhý pravidlo a třetí pravidlo z dnešního videa, co si odnesete, doufám, je, jak to vypadá zhruba. X minus x1, x minus x2, x minus x3, x minus xn se rovná 0.
A řešením takovém případě, to se značí s množinou k, jako kořeny, x1, x2, x3, xn. Hotovo. Jo? Kdyby tam samozřejmě byly duplici, nějaký ty dvě závorky by stejný, jak to do té množiny napíšu. To je třetí pravidlo na řešení rovnic součinného tvaru. Myslím, že to je velmi jednoduché a můžeme si rovnou asi dát nějaký příkládek jednoduchý, nějaký, který tady nám nabídnou. Třeba, který si dáme. 4x na druhou plus 25. Že bych chtěl spíš mínus, jak má smysl to rozkládat. To je nějaký chyták od tady petákových, ale ten nechci řešit. 50 minus x na druhou, o, to je hezký. Závorku rozložím. Tuhle jsou podle vzorce a na druhou minus b na druhou, rozdělu čtvrtku. Říkal jsem, že mám složitější výraz, musím ho rozložit. 2x plus 5, 2x minus 5. Co tohle? To taky půjde rozložit, dokonce jednoduše. Pojďme si to ukázat. Takže vzorec platí jenom pro a na druhou minus b na druhou. Jo, a plus b a minus b se nechce psát. Co je 50? No nás zajímá 50, je to x na druhou, že jo? Nebo to a na druhou. Co je a? No od moci nás 50, že jo? Což je 25 krát 2. Což je 5 od mocnin ze 2. Jo? Ne, vždycky musí být ty kořeny racionální čísla. To vůbec nikdo neříká, že musí být. Takže 5 od mocnin ze 2 plus x, 5 od mocnin ze 2 minus x, tohle smažu, je 0. No, klasická rovnička, že jo? Pojďme si to vyřešit. X, já to budu psát už rovnou. 2x1 plus 5 je 0. X1 je minus 2,5. Budu psát už přímo, jo? 2x1 minus 5 je 0. Ne, x1, x2. X2 je 2,5. 5 od mocnin ze 2 plus x3 je 0. X3 je minus 5 od mocnin ze 2 a poslední 5 od mocnin ze 2 minus x4 je 0, x4 je 5 od mocnin ze 2. 1, 2, 3, 4. Hotovo, 4 řešení máme a máme velmi rychle. Kdybychom to roznásobili, tak bychom se z toho co podělali jednoduše, protože to je hnusný. Jo, to by vyšel x na čtvrtou a to už jsem říkal, že těžko dáváme dokupy. Jo, tady odmocnina z 50, dvě odmocniny z 5, to by sedělo. Jo, sedí to. Tak, 5 odmocnin za 2, naopak. 5 je 25, 5 je odmocnina 25, která je odmocnina z 50, to by asi sedělo. Jo, takže příkladek na součinový tvar. Ošklivej, ale bez problémů řešíme. Tři pravidla. Nikdy neroznásobuju, tím si zavřu cestu k řešení, nebo si ho velice protáhnu, pokud ty závorky budou dvě a budou v nich jenom lineární členy. Jo, tady jsou dvě a taky bych to už nedal dokupy. Druhý pravidlo využíváme toho, že součin dvou čísel je nula právě tehdy, že aspoň jedno z nich je nula. Jo, když to obě nenulová, tak součin není nula, ale že aspoň jedno nulový, tak je součin nula. No a třetí, jak to zhruba vypadá, může to být, je to součin vlastně kořenů, nebo součinnost jakýchsi závorek, když to řeknu nesprávně matematicky, kde to obsahuje x minus x něco, tak to x něco je prostě to řešení, že jo? Když si napíšu, v tomhle případě píšu opačný číslo než je u toho. 5 od mocnin ze 2 plus x, řešení je 5 od mocnin ze 2 minus x. Když je tady minus x, teda 5 od mocnin ze 2 plus x, řešení je minus 5 od mocnin ze 2, píšu to opačný číslo. Když je tady minus x, tak to necháme radši být. Tak je to číslo vedle, ale to už si radši napište. Jo, takže tři pravidla, takhle to zhruba vypadá, na tomhle principu to funguje, tohle to musím udělat, abych si nezavřel cestu k řešení. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak prosím ohodnocení, pokud ne, tak abych to zlepšit, mějte se pěkně, mějte se hezky, na viděnou, na shledanou a ahoj.